Takže čau lidi, Maser za mikrofonem, takhle brzo ráno, zdravím vás u Infinity War, Infinity Wars, dejme tomu, je to karetní hra, asi, pardon, že takhle koukám, ale to je v pohodě, asi tvůrci se inspirovali od Blizzardu, jestli se nepletu, je Hearthstone. A teď se nacházíme v obchodě. Co tady můžete vidět, tak jsou různé karty, různé karty. Takže abych se do toho úplně nezamotal, už se zamotávám. Tyto karty jsou jak za herní měnu, tak i za skutečné prašule, což nejspíše je takový jakože plus i minus, když budeme považovat, tady máte avatary, který si koupit. Tady jsou karetní balíčky. Jo. A tady jsou nějaký bojové tento noci. A tady nemám nic. Teď se podíváme do mýho inventáře. Ano, můžu si aktivovat svůj launcher. svůj launcher. Item se, jo, byl přidán. Fajn. Takže se podíváme, co mi to přidalo. Item avatars. Hned budu zpátky. Proč tam není pauza? No to je jedno. Tak jsem si přesunul kartu, jak vidíte, ještě jsem to nehrál. Jenom jsem se podíval. Goback. Nebudu to zdržovat, podíváme se přímo do hry a uvidíme, jak dopadnu. Takže to je vlastně jakoby první dotek, první zkouška. První prostě políbení. Buď dostanu políbení, anebo kopanec do zadku. No. Tak jdem na to, ne? Ať to netrvá moc dlouho. Takže tady jsou, oni snad pořádají nějaký mače. Pozvat svý přátelé. Network. A já si dám jenom play. Dáme si akademii, to nemůžu, tak trénink. Dobře, puf. Zlatá ryba. Víme. Vyber si. Okay. Takže Nisa. Nisa Visa. Zmáčkni jakékoliv The Flame tlačítko. Dawn is here to fight, and we will leave victorious. To bylo asi trošku přehnaný. I Jo. think the Genesis Army has something to say about that. You will win if you can reduce Nisa's health to zero. Jo. Tam si mám vybrat kartu. Ježiš, to je složitý. Tak já si vezmu. When you play a character card, Funguje it to úplně moves to the support zone and can do funguje to nothing úplně more stejně this jako turn. v Hearthstoneu teda. Charakter, jo. Players plan their turns at the same time. Both players are then revealed after clicking End Planning. Jasně, You can vybírám only si. play a card if Dostávám its karty resource úplně cost is stejný, not more than your jo. current total resources. Okay. No, to co? Takže, ještě Our jednou. men are ready. A Begin the attack. Every character in your assault zone will attack characters Takže in your místo opponent's jednoho pole defense tady máte zone. dvě, jak vidíte. Samozřejmě, že jsem to nehrál sice, ale systém je stejný. No, tak dobře, tak já musím sem. A dalšího assaulta dáme sem. Teď ukončíme.
tak. Akorát, že se to liší v tom, že když dostanete zásah. Yes. Vidíte to, co dělá? Vidíte, vidíte to, jo? Now the enemy's preparing to attack us. Nevím, jestli tohle bude mít úspěch, protože podle mě je to částečně docela hodně silnej copyright až na ten design. Tak jo, počkat, tak já to dáme tak teda takhle. Playing. Ale taky částečně tam jsou, přijde, vlastně přijdou mě, přijde mi to jako lehké druhé pokračování Hearthstone. Yes, sir. You're in trouble now. Jen to není od Blizzardu. My Flame Dawn aspirants will rush your defense zone. Flame Dawn aspirant has charge. This means he can move directly to the assault zone when played. Trump zone. Já, nemáte tady zatím šéfy, i když ona je tady. Nemůžete na ní zaútočit. Doufám, že to zvládnu rychle ten tutoriál, protože za 8 hodin jedu se učit na nějaký konkurs. Sorry za ty lagy, ty kamery. Jinak video úplně funguje normálně. You drew a new type of card, an ability card. Click the card and read the description to find what it does. No, takže to úplně stejný, akorát že změněný systém hry. No, tak prohodíme hráče. Jo. No. Já chci kvartu. Víte co, mějte mi pokoj. Guličky, jo. Jo, toto jsou moje mrtvé karty? Nebo použitelné karty? Asi použitelné. Hudbu jsem vypnul, protože to nemá cenu. Dobrý. Mám tam 3. Ji rozšvihám. Wow. Tak to jsou mrtví. Tady jsou mrtvé karty. He is dead. I zde jsou mrtvé karty. Takže konec tahu. Haha, nemáš na co utočit. Ale koukám. Že se tady snad vyuzdravuju. 29 karet mám. No co? OK, 4 ku 2 mám. Revive. A už nám praská hradní stráž. YMCA, když seš kráva, tak nájem zvedej. My máme sílu síru. OK, 4 karty. Jo, ty vole, tak end. No, se mi to násobí, přibývaj mi, co já s tím mám dělat. Ještě bych chtěl zdropnout sem. A tady se koukám, karty budou pěkně stakovat, 24, no. Ježiš, ona nehraje. No, tady se karty koukám stakujou. Mega drill. Takže já jsem vyhrál. Takže lidičky, já jsem vyhrál, ukázal jsem vám tutoriál a jestli chcete, tak hra se nachází volně, zdarma, ke stažení na Steamu. A bavil vás Maser.cz, takže čau lidi a u dalších videí natáčel jsem ještě, abych než to ukončil, natáčel jsem Battlefield 3 konečně, jenže se mi to tak zalagovalo, takže záznam je v čudu, takže to budu muset natočit znova, což mě totálně štve, když už se mi podařily dobrý fighty, jednou jsem tam zhebnul, zafejlil vlastně v jednom partu. V jedné části let's play. A jinak to bylo docela fajn. Dokonce jsem přišel i na nějaký AI debilnosti. Ale to až je zase někdy příště.
Takže Victory, výhra moje prsa, moje čest, vaše duševní osvobození a hurá, čau. Zase někdy.